Flavie Bagarienta.
Thank you.
kousou tak už posouváme do současnosti. A to znamená, která původně nebyla psána jako duchovní píseň pro sakrální prostory. Ale já říkám, že nemusíme úplně zkoumat, za jaký konkrétní účelem přesně ten skladatel tu skladbu napsal, ale že spíše bylo to osobně důležitější, jaký pocit ten jedna z nebe vyvolává, když zavřu oči, co si představuji, jestli mě to v tom okamžiku pomůže v zamýšlení, pomůže rozveselit, pomůže mě to zdvihnout z nějakého splínu. No a tato skladba má takový krásný text a já kousek z něj se pokusím reprodukovat. Zdvíháš mě do výše, takže mohu stát na horách. Zdvíháš mě tolik, že mohu chodit po rozbouřených mořích. Jsem silný, když jsem na tvých ramenou. Zvedáš mě výše, než mohu být. Jurij Smirnov. Thank you.
Thank you.